úplně vyčesávání, věčné téma. Tenhle ten malý pomocník je úplně úžasná věc, Furminator. A na to, jak je to maličký a nemá to zase až tak jakoby hluboký ostny, nebo jak to mám říct, tak toho dokáže vyčesat fakt hodně. Je to úplně dokonalá věc. Je to strašně znám na domácnosti. Když to použijeme dvakrát, třikrát týdně, tak toho potom tolik doma nezametám. Tak vidíte, že nevypadá to, že by na sebe měla nějaký jako pouštící chlupy. Takhle to vypadá po pár tazích. No, je to fakt super věc. A tohle všechno by zůstalo na podlaze nebo v sedačce. Dole v odkazu potom najdete, kde se to dá koupit. Určitě vyzkoušejte, já to můžu jedině doporučit.